www.radiobohemia.cz. Bedřich Kočí, duchovní léčba. Léčitel Bedřich Kočí nám zanechal nesmírně cenný odkaz ohledně jeho téměř až zázračné schopnosti léčit, jako i ohledně porozumění zákonům stvoření, působících pro uzdravení člověka, tak jako i pro udržení si zdraví. 10. díl pojednává o chorobách vyvolaných myšlenkou a obavami naplněným myšlením na nemoci. Každý jsme již někdy propadli myšlenkové lehkovážnosti, co se týče zahrávání si s různými představami, neboť jsme to vnímali jenom jako pouhý, neškodný experiment. Kolikrát jsme v naší mysli vyformovali pro nás tu chvíli nevidný scénář možných událostí, které bychom v realitě ale jen neradi podstoupili. Možná jsme tehdy ještě nevěděli, že myšlenky nejsou jako dětské hračky, nejsou jako krabička barviček, kterými počmáráme bílý papír a když se nám to nelíbí, tak ho jen z lehkosti zmačkáme a vyhodíme. Neuvědomovali jsme si, že hra s myšlenkami má také následky, že neseme za ně tedy plnou zodpovědnost a že myšlenky mají moc nakonec se zhmotnit a působit podobně jako naše skutky. Každá myšlenka, i když je našim očím neviditelná, má svůj účinek ve světě hmoty podle síly, kterou jsme do ní vložili. Má v sobě skutečnou tvořivou sílu, která dokáže děje nejenom v naší psychice, ale i v našem těle a v našem okolí nastavovat a ovlivňovat. A co více, naše myšlenky přitahují v neviditelném prostoru velice jemné hmoty i další myšlenky podobného druhu a tak nabývají na síle a účinnosti podobně jako zvětšující se bouřková mračna. Bedřich Kočí dobře pozná lidskou mysl a naše neblahé návyky ze své dlouholeté praxe. Právě proto zdůrazňuje, že jeho slovy je každá myšlenka tvořivá síla, která do vesmíru vyslaná hledá zde síly sobě podobné, aby se s nimi spojila v silný myšlenkový proud. Tímto proudem posílená zachycuje se podobně jako rádiová vlna na všech stanicích na ní naladěných. Proto člověk zabývající se myšlenkami o nemoci, bolesti a utrpění zachycuje v sobě z vesmíru se jej dotýkající bolesti, nemoci a utrpění z celého světa. Bedřich Kočí své porozumění myšlenkovému světu, který směl spatřovat svým otevřeným vnitřním zrakem, zakončuje slovy. Proto chceme-li být zdraví, svěží, musíme naplnit naši duši čistými myšlenkami ve víře ve zdraví, sílu a svěžest. Tím připojíme se k myšlenkovému proudu stejného obsahu, jako je myšlenka naše. Myslit se stále je na zdraví, nemůžeme nikdy přijmout v sobě žádné nemoci. Přeji nám tedy, ať máme sílu skutečně v sobě oživit tato slova, abychom mohli ihned začít se směřováním svých myšlenek k radostnějším, světlejším horizontům a opravdově tak formovat jiný svět kolem nás, svět zdravější, naplněnější a krásnější. Thank you.
Jako další z chorob, které mají příčinu svou v duchovním, nikoli fyzickém světě, uvedl bych choroby přivolané myšlenkou na nemoc. Nejvíce nemocí přivádějí si lidé svými myšlenkami, tím, že stále na nemoci myslí. Mnohému stačí jen nepatrná bolest nebo chvilková nevolnost a hned počne se tímto pocitem obírat i s takovou důkladností, že tento pocit, který by třebas, kdyby mu nebylo věnováno tolik pozornosti, za chvíli zmizel. Tímto přemýšlením se upevňuje a zesiluje. Mnozí hned plní strachu přemýšlejí, co to asi je, jak dlouho to bude trvat, jaké budou následky a tak dále. A přitom si jistě neuvědomují, jakou moc a sílu mají podobné myšlenky o nemoci. Každá myšlenka je tvořivá síla, která do vesmíru vyslána hledá zde síly sobě podobné, aby se s nimi spojila v silný myšlenkový proud. Tímto proudem posílena zachycuje se podobně jako rádiová vlna na všech stanicích s ní sladěných. Proto člověk zabývající se myšlenkami o nemoci, bolestí a utrpení zachycuje v sobě z vesmíru se její dotýkající bolesti, nemoci a utrpení z celého světa. Že si tím rozhodně neposlouží, je jasno. Ba i člověk sebezdravější pocítí v této chvíli spojení s vesmírovým proudem nemocí a utrpení, různé bolesti na různých místech těla a nedovede si vysvětlit, jak je to možné, jak tyto bolesti vznikly. Kdyby si byl vědom úžasné síly každé myšlenky, byl by jistě pochopil, že si bolesti tyto přitáhl z vesmíru sám svým přemýšlením o nemoci. Proto chceme-li být zdraví, silní a svěží, musíme naplnit duši svou myšlenkami a vírou ve zdraví, sílu a svěžest. Tím připojíme se k myšlenkovému proudu stejného obsahu, jako je myšlenka naše. Myslíc se stále jen na zdraví, nemůžeme nikdy přijmout v sebe žádné nemoci. I toto mé tvrzení potvrdila mi v mnoha a mnoha případech moje praxe. Uvedu zde alespoň jeden, opravdu klasický případ. V jednom venkovském městě, kde pan farář z kazatelny ohlašoval můj příchod, přihlásila se u mne o léčení také jedna žena, dobrá duše křesťanská. Ptal jsem se jí, co jí vlastně chybí. Ale to já sama ani nevím. Někdy to začne u palce na noze, někdy v lýtku, někdy mne bolí koleno, jindy stehno, pak opět srdce, hlava, krátce, celým tělem mi to prolézá. Věděl jsem hned, co s ní ve skutečnosti je. A také jsem jí to řekl. Byla to síla její vlastní myšlenky, která ji vrhala z bolesti do bolesti, z jedné nemoci do druhé. Kdybyste přestala o svých bolestech přemýšlet, bolestí byste neměla. Řekněte si raději pevně, pryč ode mne zlé, škodlivé myšlenky o nemoci. Vždyť mě nic není, já jsem úplně zdráva. A uvidíte, že vám bude dobře. Líbila se mi opravdu prostoduchá odpověď ženina. Vědí, to můžou mít docela pravdu. Já jsem totiž vadlena a chodím po domech šít. Když jsem tak od rána do večera zaměstnaná, musím myslit jen na práci. Nemám čas myslit na to, co mi schází. A také se u mne žádná bolest ani neohlásí. Za to však, když zůstanu doma a nemám co dělat, tak z bolesti ani nevýjdu. Proto braňte se ze všech sil. Braňte se každé myšlence na nemoc. Nemazlete se s žádnou chorobou. Myslete raději stále jen na zdraví, abyste si z vesmíru přitahovali stále jen zdravé, svěží proudy duchovní, které vás naplní nezdolnou silou k životu a neochvějnou vůlí využití všech svých schopností. Běda hypochondrům.
To jsou nejtěžší pacienti tohoto druhu. Po celý život jsou stále nemocní, ale jen vlastní svou vinou. Protože o ničem jiném nepřemýšlejí, než o svých nemocech. Oč šťastnější jsou ti, kteří plní optimismu věří, že jsou zdraví, i když tu a tam nějaká bolest se jich dotkne. V souvislosti s podobnými příčinami chorob lidských třeba se zmínit také o těch nemocných, kteří podléhají následkům svého onemocnění pro pouhé ochrnutí vůle. Nejvíce takto postižených zanechala nám španělská chřipka, která řádila ke konci světové války. Dle statistiky zůstalo po ní asi 104 tisíc lidí úplnými mrzáky. Nad nimiž lékaři, jak v mnoha případech sami doznali, jsou úplně bezmocní. To je zcela pochopitelno, protože jsou to lidé s ochrnutou vůlí, na něž všechny léčebné prostředky nedostačují. Dále pak většina těchto nešťastníků právě následkem ztráty vlastní vůle stala se schopným nástrojem bloudících duší, to jest jejich astrálních těl, která našla vhodné místo ke svému zakotvení. Tyto cizí bytosti v cizím těle usídlené velmi často tělo nešťastníka zdeformují, ochromí, ba mnohdy učiní je naprosto neschopným každého pohybu. U takovéhoto nemocného je nutno nejdříve odstranit ovládající jej bytost, potom duchovní silou prozářit jeho mozek, aby se opět vrátila vůle nemocného. A nakonec pak prozářit duchovní silou celé jeho tělo. Dále pak třeba od nemocného zcela důrazně žádati naprostou poslušnost, neboť ochrnutý, přivyklý své nehybnosti, není vždy ochoten podrobiti se pozvolným, ale nezbytným cvikům tělesným. Nejprve se cvičí předpažení, rozpažení a vzpažení, a to vždy třikrát za sebou, až je si nemocný jist, že svýma pažema vládne. Pak se nemocný učí choditi, k čemuž jsou velmi účinná rázná tempa vojenských kroků, a když pak asi třikrát přes pokoj přejde, učí se obyčejné, nenucené chůzy. Tato cvičení musí s nemocnými někdo prováděti po celé 3 neděle, jak již řečeno, alespoň 3x denně. Jejich účelem je především, aby si nemocný sám pomalu uvědomoval, že když chce, může konati všechno, co opravdu bude chtíti, čili že může opět ve všem uplatňovati svou vůli. Nemocný sám má pak radost z toho, co všechno již sám dokáže, a tato radost je mu povzbuzením, aby se snažil sám dokázat i jiné věci, kterých až dosud nebyl schopen. Po 3 nedělích zpravidla pokročí již tento způsob léčby tak daleko, že nemocný je schopen každé práce, která se mu přidělí, nebo kterou on z vlastní své vůle chce vykonati. Takovýchto nemocných léčil jsem již spousty a mohu říci, že 90% úspěšně byl-li totiž nemocný ochoten podrobiti se vůli toho, komu jsem po svém prozáření svěřil další vedení tohoto léčení. U pacientů spohodlnělých, kterým je milejší lenošiti, nic nedělati a dáti se jinými stále obsluhovati, nepomůže ani duchovní léčení. Uvedu zde jeden případ, který jsem poznal v Košicích. Starostlivý muž přivezl ke mně svoji manželku, která po španělské chřipce ležela ochrnuta, a to trvalo déle než 10 let. Když jsem provedl na ní své léčení, procvičila bezvadně všechna mou nadiktovaná cvičení, takže se mohla zvolna volně pohybovat.
Dokonce došla i bez námahy sama domů. Jakmile se však octla sama doma, položila se znovu na svoji pohovku a prohlásila svému muži: tak, a teď zůstanu znovu ležet a nikdo mne nedostane z té pohovky, ani pan Káne. Je přirozeno, že v takovýchto případech je všechna námaha marná. Jediné, co by mohlo být i opravdu účinným, je energické zakročení, neúprosné naléhání, co si podobného tomu, co jsem poradil nešťastnému otci v jednom nejmenovaném městě. Pozval mne totiž, abych léčil jeho syna studenta, asi 20letého, který zmalátněný po chřipce ležel a nemohl se ani postavit. Prozářil jsem jej a když jsem byl s léčením hotov, vyzval jsem jej, aby vstal. Naříkal, že vstáti nemůže, že jej všechno bolí. Krátce znal jen důvody, proč by to nešlo. Vysvětloval jsem mu, že jsem jej právě posílil a že nyní jistě jeho síly stačí na to, aby vstal, jen kdyby chtěl. Mladíkovi nářky mne však nezmátly. Obrátil jsem se k jeho otci. Milý tatínku, když nepomůže nic jiného, pak bude třeba radikálního prostředku. Vezměte si k ruce pořádnou hůl a 3x denně vyzvěte svého synáčka, aby vstal z postele. A kdyby nechtěl, naložte mu jich tolik, kolik se do něho vejde, protože on vstát může. Kdyby si řekl, já chci vstát, tak to skutečně dokáže a vstane. V tom okamžiku ozvalo se za mnou hlasitě: já chci. Ohlédnu se a ejhle. Student stál již na nohou a k úžasu svého otce začal chodit po pokoji. Podobných výsledků z tohoto oboru své léčby mohl bych uvést i celou řadu. Pro mne, který s tímto výsledkem předem počítal, nebývalo v nich tolik překvapení, jako pro nejbližší okolí ochrnulého. Ze všech nejvíce býval však zpravidla udiven sám nemocný, když svoje mnohdy po léta opakované nemohu nahradil energickým chci a musím. A skutečně také dočkal se toho, že mohl se volně pohybovati. Na tomto místě zmíním se ještě o jednom, zvlášť výstižném případě. V jednom místě Podkarpatské Rusy léčil jsem na přání pana primáře v nemocnici mnoho nemocných. Když pak pan primář viděl řadu úspěchů a krásných výsledků, požádal mne, abych zašel s ním k jednomu z jeho pacientů, který již 13 let leží úplně ochrnut následkem španělské chřipky. Neví prý si s ním již rady. Šli jsme k němu. Našli jsme jej na terase, kde úplně bezvládný ležel na pohovce. Jeho lidé domácí přenesli jej zvenku do pokoje a zde posadili ho do křesla. Mojí první otázkou bylo, zda si opravdu přeje být zdrav. Přisvědčil, že ano. Upozornil jsem jej, že se tak může stát jen tehdy, bude-li absolutně poslušen všech mých příkazů a udělá-li naprosto vše, co budu od něho žádati. Pak teprve provedl jsem léčení své, podobně, jak bylo již zprvu popsáno. A po tomto léčení začal jsem s ním prováděti prvé cviky rukou. Když po létech viděl své natažené ruce, dosud stále jen zkroucené a stuhlé, a když poznal, že s nimi může opět volně vládnouti, byl tím překvapen a rozradostněn zároveň. Dále poručil se mu, aby se postavil. Přítomný pan primář upozorňoval mě na to, že nemocný již 13 let na svých nohách se nepostavil, takže to asi nepůjde, aby se tak rychle postavil. V odpověď na to upozornil jsem pana primáře, že není dobře podobnou skepsí a pochybnostmi
oslabovati účinky duchovního léčení, které se mohou projevit i tam, kde jsou očekávány s absolutní vírou. Potom jsem se obrátil znovu k nemocnému a opakoval jsem mu svou výzvu, aby vstal. Ač bylo na nemocném patrno, že musí na to vynaložit i mnoho energie, přece jen poslechl a vstal. Započal jsem ihned s cvičením prvních kroků. A i toto cvičení se podařilo. Po chvíli pozoroval jsem již na něm únavu a proto nechal jsem jej, aby si sedl a odpočinul si. Netrvalo však dlouho a nemocný sám bez pomízení znovu vstal a přešel celou místnost, která byla asi 8 metrů dlouhá. Všichni jsme ho v úžase sledovali, kam se najednou rozběhl. Jeho rodiče, kteří ho v této chvíli pozorovali, dali se do pláče. Jeho otec, který byl řecko-katolickým farářem, řekl pak toto. To sám Pán byl nyní s námi a tento zázrak učinil. 3 dny poté probudil se otec ve 4 hodiny ráno a shledal, že synova postel je prázdná. Ve chvíli prvého uleknutí nemohl si ani pomysliti, co se s ním mohlo státi, a proto šel jej hledati. Vyšel na verandu a tu spatřil svého syna, který právě nesl 2 putínky vody k napájení konů, které byl již předtím také nakrmil. Pozoroval jej dále, jak koně vyvedl ven, jak si sám zapřahá, aby si po letech vyjel opět jednou sám na výlet. Vše to, co otec toho rána pozoroval, bylo pro něj nejlepším dokladem, že jeho syn je zdráv. A uvěřil také, že toto uzdravení jeho bude také trvalé. Já sám dověděl jsem se o této radostné práci i stavu nemocného z úst samého primáře, který přijel náhodou do Prahy a o trvalých výsledcích mého léčení mi vyprávěl. Také ve svých přednáškách ze Ženevy, vzadu připojených, uvedl jsem podobný případ a proto doufám, že není třeba uvádět i více. Jen nikdy nestrácejte naděje ve své uzdravení. Ať jste již jakkoliv postiženi, věřte vždy, že i pro vás existuje tu stále možnost úplného uzdravení. Nikdy nevzdávejte se naděje, že se opět zdraví a silní vrátíte ke svým povinnostem a k užitečné práci, která vám přinese znovu radost ze života. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz podstránka Podpořte nás. Děkujeme vám. Stojí kámen, stojí větelové poli. Na kameni kámen, 4 hvězdy při něm.